druhá světová válka. Chtějí to tady všechno vyhodit do luftu. Pro Krista. Se chýlí ke konci. Doufám, že se taky chceš týhle šlamastiky nějak dostat. A čeští lodníci... Dneska v noci musíme odtudy z lodí, je to jediná šance. ...se vydají na nejriskantnější plavbu svého života. Sakra. Co, podívej. Mis Dobré naděje. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS Filmu.